Sestry a bratři, stále prožíváme vánoční oktáv, jedno veliké slavení příchodu našeho Pána a Spasitele Ježíše Krista. A ke slavení Kristova příchodu na tuto zem liturgicky už neoddělitelně patří i to dnešní slavení, slavení svaté rodiny. A je krásné se zastavit nad tímto tajemstvím. Bůh se rozhodl už od věčnosti, že bude člověku blízko. A i když člověk zhřešil, i když se otočil k Bohu zády, ať při prvotním hříchu, anebo při každém dalším hříchu, který udělal jakýkoliv člověk od té doby, Bůh zůstává věrný. Zaslíbil zachránce, spasitele. A my právě o vánočních svátcích slavíme toto tajemství. Tajemství Boží věrnosti. Bůh něco zaslíbil a Bůh to taky naplnil. A když Bůh posílá svého jediného syna, posílá ho do nejistoty času, do nejistoty událostí tehdy prožívané na zemi. Posílá ho do nejistot lidských vztahů, ale posílá ho jako toho, který má vytvářet vztahy a má taky vstoupit dovnitř lidských vztahů. Protože je to jedna z nejcennějších skutečností, kterou tady na zemi jako lidé prožíváme. Ježíš se rodí do milosti plného vztahu Josefa a Marie. A není potřeba opakovat všechny ty peripetie, které nastaly s Ježíšovým početím, ale taky potom s Ježíšovým narozením v Betlémě. O dalších jsme slyšeli dnes v úryvku od svatého Matouše, kdy celá svatá rodina musí před Herodem utíkat do Egypta. Nic z toho není ideální. A přesto Bůh má odvahu poslat svého syna právě do tohoto času. A ten čas se stává časem milosti. Je to kairos, je to čas spásy. A to, že to nastává právě v onu dobu, je věcí boží, božích plánů. Ale zkusme si všimnout a nepřehlédnout, že Bůh využívá lidské vztahy. Využívá vztah lásky mezi Josefem a Marií. A tento vztah obohacuje právě dalším vztahem, vztahem k Ježíši, Božímu synu a synu člověka. A my dnes hledíme zpětně na události života svaté rodiny, ale zároveň se taky chceme dívat do svých vlastních rodin, do těch, ze kterých pocházíme, do těch, které vytváříme. Tehdy i dnes je to vlastně cenný poklad pro Boha, naše vzájemné vztahy. Můžeme si možná trošku naivně říct, že když ve svaté rodině byl přítomen Ježíš, bylo to úplně přece něco jiného, než co prožíváme my ve své obyčejné rodině. Ale proto se Bůh stal člověkem a proto vstoupil i do těch nejnůznějších podmínek lidského žití, aby nám ukázal, že žádná jednoduchost, prostota, obyčejnost lidských vztahů a vztahů v rodině Bohu nezůstává nějak utajená, ale je pro něho vzácná.
A že kde právě tyto vzájemné vztahy mezi lidmi jsou, on sestupuje a žehná jim. Vlastně i do rodin, ve kterých žijeme nebo ve kterých jsme vyrůstali, Bůh jedinečným způsobem vstupuje. A tak jako obohatil a posvětil vztah Josefa a Marie, posvěcuje a proměňuje vztahy uvnitř našich křesťanských rodin. Protože tam, kde je Bůh zván, tam přichází. Kde se mu otvírá lidská náruč, tam vstupuje, proměňuje, dotýká se. A my jako křesťané nechceme říkat, že život s Bohem je absolutně bez problémů, že se nám vyhýbají všechny těžkosti života. To vůbec ne. Ale chceme říct jednu důležitou skutečnost, že Bůh nám přichází na pomoc, že se staví do naší těsné blízkosti, že nás pomyslně bere za ruku a doprovází nás životem. Je veliký rozdíl jít životem bez cíle, anebo vědět, kam naše životní cesty směřují. A je veliký rozdíl jít životem sám, anebo ve vztahu. A posvěcení našich lidských vztahů nastává právě přítomností Boží. Za toto chceme dneska Bohu děkovat. Ne, že se nám vyhýbají všechny problémy světa, ale že Bůh přichází, aby nám je pomohl nést. A aby dokonce z našich vzájemných lidských vztahů, které, a sami to asi dobře víte, jsou všelijak chatrné, učinil cosi posvátného a Bohu milého. Právě v rámci vztahu v našich rodinách se uskutečňuje naše posvěcení i naše vykoupení. Bůh nás posílá do tohoto světa s nejrůznějším posláním. Každý máme nějaký ten úkol, ale ten nejzákladnější, tomu se učíme v rodině. A to je úkol mít rád, milovat. Milovat se navzájem a milovat taky Boha, který není sice tak hmatatelný jako Ježíš uprostřed svaté rodiny, ale je stejně reálný. A tak můžeme právě při této dnešní slavnostní bohoslužbě prosit, ať se nám Ježíš nevytratí z našich vzájemných vztahů. Nebo spíše a lépe řečeno, ať nepřehledneme, že je nám blízko. Moc tě prosíme, Pane Ježíši Kriste, ty, který jsi posvětil svatou rodinu, aby jsi posvěcoval i naše křesťanské rodiny, aby jsi nás posiloval a zvlášť v této náročné době, kterou prožíváme. Buď světlem a posilou našich vzájemných vztahů. Amen.